krásné poledne. Dnešní ráno přineslo poměrně vysoké teploty. Nejčastěji klesaly na 12 až 8 stupňů a k tomu převládala rozdílná oblačnost. Zatímco paní Markéta si užila slunečné ráno, v Moravském Krumlově bylo po dešti a paní Helena fotila velkou oblačnost. Za všechny fotky moc děkujeme. A jak to bude s počasím nadále, o tom už v dnešní předpovědi. Dnes odpoledne bude na obloze převládat zvětšená oblačnost. Bude převážně oblačno, přechodně bude oblačnosti méně, ale postupně ji bude přibývat, a to až na zataženo. Ojediněle se mohou objevit také srážky, slabý déšť nebo dešťové přehánky, a to zejména na jihu a na jihozápadě našeho území a také v horských oblastech. Odpolední pocitové teploty budou stoupat opět vysoko, nejčastěji na 10 až 16 stupňů. Pocitová teplota bude snižována větrem, na teploměru naměříme 12 až 18 stupňů. Jedná se o nadprůměrné teploty, a to o 2 až 6 stupňů, než je pro toto období běžné, a nadprůměrné teploty nás čekají i v nejbližších dnech. V neděli v odpoledních maximech až 18 stupňů. Co se týče oblačnosti, jednoduše řečeno, páteční den proprší a z víkendových dnů hezčí počasí nabídne neděle. Na závěr ještě v rychlosti pohled do Evropy. Nejvyšší teploty dnes očekávají v Aténách 24 stupňů a k tomu oblačno. Ode mě už je to o počasí všechno. Další informace odpoledne a do té doby na viděnou. Krásný večer. Máme před sebou nejdeštivější den z celého tohoto týdne. A kvůli dešti a velké oblačnosti budou i odpolední teploty v porovnání s předchozími dny nižší. Více už si řekneme v dnešní předpovědi. Zítra bude na obloze převládat velká oblačnost. Bude převážně zataženo a na většině území se k oblačnosti budou přidávat také srážky. Zejména pak na jihu a na jihovýchodě to budou i srážky vydatné a trvalé. Do sobotního rána by tam mohlo napršet 20 až 30 mm. Jednoduše řečeno, páteční den proprší, deštníky tak raději všude sebou. Odpolední pocitové teploty budou nižší než dnes. Nejčastěji vystoupají na 8 až 12 stupňů. Pocitová teplota bude lehce snižována větrem, na teploměru naměříme 9 až 13. V nejbližších dnech teploty zamíří opět nahoru. I nadále nás čekají nadprůměrné teploty, a to o 2 až 6 stupňů, než je pro toto období běžné. V pondělí v odpoledních maximech očekáváme až 19 stupňů. Co se týče oblačnosti, v sobotu bude ještě zvětšená oblačnost, místy déšť nebo dešťové přehánky. V neděli a v pondělí už bude převládat příjemné počasí, polojasno až oblačno. Počasí jen mohou znepříjemnit mlhy nebo nízká oblačnost. Na některých místech mohou vydržet i do odpoledních hodin. Na závěr ještě fotografie z našeho Facebooku Počasí TV Nova. Tentokrát pozdrav ze Slovenska od pana Rostislava. I tam zítra očekávají vydatné srážky, před kterými tam i varují. Ode mě už je to o počasí všechno. Za malou chvíli začíná Zlatá labuť, poté Šéfka a na Nova Cinema Spiknutí. Krásný večer a budu se těšit opět zítra.